Tak takhle s dědou jezdíme do kopečka. Do kopečka musí jeden slézt, aby jsme to utáhli, a takhle šlape nahoru sám. Motorek mu pomáhá, tak se na něj koukneme. Jak on si to fičí, ještě nám zamává. A máváme a jedeme. Koukneme se na něj zezadu. Tak. No a to bude asi tak všechno. Teď nás předjede autoškola. Tak. A cesta před náma otevřená. Tak přátelé, právě jsme dojeli do Oříkova. A je to pěkný kopeček. A pak se stává to, co se stává teď a co uvidíte, až se tam dostanu. Pak i jezdec sleze. A jezdec tlačí. Celý udejchaný. No prosím. Koukněte na ten kopec, co musí vytlačit. Člověku se srdce zastavuje a nohy slábnou. Ale jedeme. Co by člověk neudělal pro zdraví. Tak čau. Oříkové. Tak a toto bude pokus o autozáběr, nebo jak by se to dalo nazvat, no, společný záběr. Tak dávejte bacha, za chvilku mě uvidíte, jak letím. Pozor, auto. Sněju na celý kopec. Pěkně si to šlapem. Pěkně šlapem. Motorek nám nejede, nevím proč. Nevím, tak zvedni hlavu, aby si se viděl. No přátelé, a to bude asi konec. Tak nevím, co všechno jste viděli, ale my dva toho máme dost. Tak čau.